No i téma jinakosti bude mít odbornou tečku, a to v podobě Michala Pitoňáka, který je tu za Národní ústav duševního zdraví. Tak, dobré odpoledne všem. Já se podívám, jestli ta prezentace bude fungovat. Jo, ona se jenom načítá, super. Tak, prvé bych chtěl říct, že jste měli fakt úžasný prezentace a je super, že jste vydrželi takhle dlouho. A jsem hrozně rád, že vlastně díky tomu jste mi ulehčili práci, protože tady nemusím opakovat spousta věcí o menšinovém stresu, stigmatizaci, anebo o tom, jaký je rozdíl mezi genderem, sexuální orientací, protože to všechno víte, což je fakt úžasný. Já se zabývám LGBTQ+ lidma a jejich zdravím, diskriminací, postavením ve společnosti dlouhodobě a dneska tady mám jenom chvilku, pár nějakých věcí, které by bylo dobré možná si třeba připomenout nebo zkusit zhrnout. Co se týče situace LGBTQ+ lidí ve světě, tak my žijeme v té části světa, kde to není ani úplně dobrý, ani úplně špatný, protože když se podíváme tady na mapu, kterou jsme zpracovali ve spolku Queer Geography, ve kterým se starám o popularizaci tady těchto informací, tak na Zemi stále existuje 8 států, který za stejnopohlavní styk, zejména mezi muži, pořád trestají smrtí. Tmavě zelený státy jsou státy, kde naopak platí už takzvaná rovnost manželství a ty světle zelený je, kde je aspoň nějak uznaný vztah třeba dvou lidí, který mají stejný pohlaví nebo gender. Tato mapka, tu jsme zpracovali na základě dat z největší evropské studie, která byla vlastně uspořádaná mezi LGBTI lidma a tamto I jsou jako i intersex lidi a ona vlastně ukazuje to, do jaký míry lidi nejsou nikdy otevření před nikým, kvůli tomu, kým jsou v těch daných jednotlivých zemích. Nemusíte číst čísla, abyste viděli ten gradient. Čím víc jste na východě, tím je to číslo tmavší, tím víc lidí vlastně se skrývá, neodhaluje svoji identitu. A já si dlouhodobě třeba kladu otázku, který ty faktory to způsobují, co s tím v té společnosti můžeme dělat, aby to číslo tady v tomhle případě klesalo, nebo naopak, aby rostlo to číslo těch lidí, kteří jsou otevření a kteří můžou žít sami se sebou. Jedna z těch indicí, která mě dlouhodobě nasměrovává, si myslím, na tu správnou trajektorii, je podívat se na podíl přátel, který mají ve společnosti lidi mezi LGBTQ+ lidma. Jinými slovy, jaký podíl lidí někoho osobně v té dané společnosti zná, že je LGBT. A tady vidíme úplně opačný gradient. To znamená, ve státech, které jsou teďka na severu nebo západě Evropy, se blížíme k 80-90% lidí, kteří někoho znají. Na východě zůstáváme třeba na 10-15%. U nás je to zhruba 1/3 lidí s tím, že nový čísla ukazují, že to možná je trošku lepší. Další věc je podívat se na to, jak veřejnost v těch jednotlivých zemích je už jako v pohodě s tím, když by si třeba dva lidi stejného pohlaví venku dali pusu nebo se chytli za ruce. Tak zase to nám vlastně říká to, co mnozí LGBTQ+ lidi venku čtou, prostě koukají na to, jak moc si myslí, že to je v pohodě, že by mohli být sami sebou a podle toho, když vidí, že s nima nějak ta společnost nesouhlasí nebo nějak na to negativně reaguje, tak se třeba prostě takového projevu náklonnosti vystříhají. U nás vidíme, že nějakých 30% lidí ve veřejnosti je s tím v pohodě, aby si dva kluci jako vzali za ruce nebo si dali pusu, což je hodně málo, pořád máme co dělat. Už jste se vlastně zmínili o stigmatizaci, o menšinovém stresu. Já jenom bych tady zapojil tu vlastně řádovostní úroveň, podívejme se na to, jak to vlastně v té společnosti je zakotvený. Máme nějaký zákony, který něco nastavují, jak v té společnosti fungují normy, jak fungují instituce. Takže třeba, když si vezmeme příklad
toho, že trans lidi, aby mohli projít úřední změnou pohlaví, tak u nich vlastně jim zákon tady říká, že se musí nechat kastrovat, aby vlastně mohli mít v občance to, jak oni se vnitřně cítí. Takže to potom na té zákonné systémové úrovni vytváří velký problém, který se propisuje i na mezilidskou úroveň, protože mezi lidma si lidi furt vnímají různě hodnotný a tak pravidelně nám vychází v nejrůznějších studiích, že vůči trans osobám jsou lidi nejvíc nepřátelský třeba ve školním kolektivu nebo i v pracovním kolektivu nebo někde prostě ve společnosti venku čelí největšímu množství útoků. A na osobní úrovni LGBTQ plus lidi vlastně nejvíc řešejí svoji vlastně tu stigmatizaci ve formě toho menšinového stresu tím, že třeba řešejí. Můžu být sám sebou tady v této, já nevím, v tomhle, mezi těma lidma, neodmítnout mě, nebudou se mnou jednat nějak jinak, nezmění se na něj nějak názor třeba, budu mít stejné služby. A tak tohle jim v hlavě šrotuje a to způsobuje, že řeší víc věcí, než řeší jako někdo, kdo ten stres nemá, častěji se třeba skrývají, anebo v nejhorším případě vlastně úplně zvnitřní tu normu, že si řeknou, hele, my vlastně bychom vůbec venku třeba se neměli ani držet za ruce, neměli bychom vůbec lidem říkat, koho máme rádi, co se nám líbí, protože to jako asi není dobře, ale to už je samozřejmě problém, který si potom ty lidi nemusí tak jako snadno uvědomit. Už jste to tady řekli, že vlastně ten menšinový stres se od toho běžného stresu liší v tom, že je nějak nadbytečný. To znamená, já tady mám jenom ještě obrázek, který ukazuje, že prostě mu čelí jenom některý lidi v té společnosti a to jsou ty lidi, kteří jsou nějak ve společnosti stigmatizovaný. Nějak se myslí obecně, že jsou ty lidi nějak jiný nebo míň hodnotný, což je vlastně takový jádro té stigmatizace. Já pracuji v Národním ústavu duševního zdraví a zajímá mě to, jaký ten dopad vlastně této situace společenský to má na duševní zdraví. Rozhodně je potřeba si říct, že to, že je někdo LGBT, neznamená, že bude mít automaticky horší duševní zdraví. Ale bohužel, protože na něj častěji může dopadat ten menšinový stres nebo ta stigmatizace, tak může být víc ohrožený faktorama jako šikana, faktorama jako diskriminace a podobně. A tyhle ty věci potom bohužel jsou jako rizikový faktory. Takže když si vezmete nejrůznější studie, tak ty vám vlastně ukážou, že LGBTQ+ lidi mají častěji deprese, úzkosti a bohužel jejich následkem je třeba častější sebevražednost. Už jste zmínili i užívání návykových látek, ale zařadil bych sem i další věci, jako třeba poruchu příjmu potravy nebo problémy i s fyzickým zdravím, který když třeba dlouho neřešíte nějaký svoje starosti, tak se vám může víc rozjet s astma nebo můžete mít častěji nějaký druhy kardiovaskulárních onemocnění, ale i rakoviny. A to všechno zatím začíná být zkoumaný. Tady tenhle obrázek si nechám na jindy, protože dneska už všichni máme toho času málo. A naopak vám ukážu tady vlastně takovej úplně první vlaštovku toho, co se snažím už nějakou dobu u nás udělat, a to je vzít naše data a říct, jak se u nás vlastně liší to duševní zdraví mezi tou většinou a mezi právě těma menšinama. A protože první potřeba, kterou musíme naplnit k tomu, aby jsme vůbec dokázali říct, jaký je to duševní zdraví těch, který skupin je, vůbec se o ty skupiny zajímat. Takže tahle studie, která nám vyšla vlastně letos, je studie, kdy my jsme ještě nemohli srovnávat v rámci populace, jak se liší heterosexuální třeba muži od gayů, co se týče duševního zdraví, protože jsme žádnou studii zaměřenou na duševní zdraví nenašli, která by obsahovala otázku na sexuální orientaci nebo genderovou identitu. Takže jsme nemohli porovnávat heterosexuální versus třeba gay. A mohli jsme porovnávat jenom obecnou populaci mužů, kde určitě jsou i nějaký gayové třeba, a žen, kde určitě jsou nějaký lesby a bisexuální ženy a podobně, a s LGBT vzorkem. I tak nám vylezlo vlastně to, co dlouhodobě očekáváme dle těch různých výzkumů, a to, že duševní zdraví gayů a lesb je horší než heterosexuálních a horší než, a naopak ještě hůř na tom je vlastně bisexuální komunita, bisexuální lidi,
protože ty jsou tak nějak double vyloučený. Vyloučený jak třeba z té obecní společnosti, tak třeba často i z LGBT konverzací, protože ono, sice říkáme furt LGBT, ale dost často ty konverzace jsou hlavně o lesbách, o gejích nebo o translidech, ale málo se bavíme o bisexuálních lidech. No, kam směřujeme? Já si myslím, že co je důležité, je říct, že LGBTQ plus lidi určitě vědí, co potřebují k tomu, aby se jim žilo u nás líp. Takže v naší studii Být LGBTQ plus v Česku nám jasně řekli, že chtějí manželství pro všechny, že chtějí mít možnost adoptovat, že potřebují, aby školy vlastně obsahovaly inkluzivní informace, aby v práci se na ně myslelo a aby bylo vlastně zpřístupně třeba i asistovaná reprodukce. Je tam celá řada dalších zjištění, ale na ty dneska nemám čas, takže se, pokud vás to zajímá, mrkněte třeba na lgbt-zdraví.cz a tam si celou studii můžete prohlídnout. Dobrá zpráva je, že ubývá množství lidí, kterým by vadilo mít homosexuály za sousedy. Takhle se na to ptá Centrum pro výzkum veřejného mínění a mám radost, že vlastně opravdu to číslo vypadá to, že klesá, že už je to někde k nějakým 10-15%. Co je trošku blbý, a to musím říct, že když se podíváme na data třeba z ILGA indexu Rainbow Europe, která vlastně řadí každý rok státy v Evropě v pořadí jejich zhruba 50 států, záleží, jestli zařazujete Kazachstán a Azerbajdžán, ale prostě když si je vezmete po pořadě od jedničky až do 50, což jsem udělal já, tak pozice Česka dlouhodobě klesá. Kdysi před 10 lety, v roce 2013, jsme byli na 14. místě, co se týče různých zákonů a norem, který pomáhají LGBTQ plus lidem, dneska jsme na nějakém 32. místě, takže to je velký propad. No, nejsme sami, takže opravdu na závěr vám můžu jenom říct, že například děláme studii School for All. Pokud se chcete zařadit, tak tam právě zkoumáme, co pomáhá třeba, aby LGBT lidi, ale obecně lidi, jakkoliv rozmanitý, se cítili ve školním kolektivu víc, takže pokud se chcete účastnit, určitě mrkněte. Dále, když hledáte pomoc nebo materiály, ať už z pozice studujících nebo z pozice vyučujících, mrkněte třeba na některý z těchto spolků nebo organizací, a nebo mě napište a já vám určitě pomůžu najít ty místa. Pokud někdo kolem vás má krizi a chcete, aby našel péči, tak mrkněte třeba na náš vyhledávač péče, najdete ho taky na stránce lgbt-zdraví.cz a prostě si tam vyplníte, že chcete psychologa v Jihočeském kraji a na pojišťovnu a vylezou vám ty jména lidí, kteří se nám tam zaregistrovali. Pro vyučující určitě doporučím metodický materiály z projektu Gamingy, je tam toho strašně moc a je to v češtině a je to volně ke stažení, takže kdokoliv máte zájem. Tak díky moc.